Tak dámy a pánové, ahoj, ahoj, ahoj. Máme noc, půl druhé ráno a já jsem se rozhodl, jelikož máme samozřejmě prodlouženou sobotu, takže si dáme zase něco strašidelného. Už pár dní slibuju prostě Evil Within 2 a přišel její čas a jsem na to hrozně zvědavej a natěšenej a doufám, že to nějakým způsobem půjde. Zhasneme si. Aby to mělo takovou tu atmošku. Doufám, že se z toho nepodělám a jdeme na to. Jedničku jsem dohrál, mimo jiné. Tak. Už tady slyším zajímavé zvuky. Dáme asi... Základní pro survival horror zdržení, dáme survival. A aim assist dáme disable nebo enable. A vyberte. Budeme. Poslední mi to, ne, dáme disable. Tak jdeme na to. Tak. Doufám, že nám, že to všechno půjde. A uvidíme. No. No. No, this is not happening. A už to ovládáme. Oh, oh God, Lily. Bože, Lily. Co můžeme tady? Damn it. To vykopni. A oh, nebo. Ne. Lily, I'm here. Where are you? Dej si. Oh God, is she upstairs? Jdem. Wow. Takže to nepůjde, dobře. Stačí říct. Vidím kulový. Lily, kde seš? Ale tam nějaký dveře. Jak se to stalo? Jak to mám vědět? Pěkná vykopávačka, to nám jde. Nahoru, pojď. A teď už jdu. I'm coming, Lily. Just hold on. Drž se, holka. To bylo trošku teplíčko. I'm here, Lily. I'm here. Počkej. To je takhle. Pojď. Levá asi. Jo, tady. Pojď, Lily. Lily? Kde seš? Come on out. Cože? Lily, where are you? I'm here. Dad's here. You weren't here for me, Dad. Cože? Nesnáším holčičky prostě v hororových hry. Teba na se určitě změní nebo něco. Ne? Ty vole, no! Hoří. Zachraň, jsi mě nezachrání. Ne. Fuj. Kurva blbej sen. Ahoj. Kidman. Hello, Sebastian. It's been a long time. To byl dlouhý čas, no. 3 years. 3 roky, hezky. I've been trying to track you down for 3 years. And you thought you'd find me at the bottom of an empty bottle. Is that it?
And why are you here now, damn it? You didn't find me because they didn't want you to. Calm down, Sebastian. You knew what was gonna happen in that hospital, didn't you? What happened at Beacon is in the past. You need to forget it. You sound just like that psychologist that forced shoved down my throat. But he didn't have answers. You do. Yes, yeah. About Mobius. Ty vypadá jak z Matrixu, ty fréři. Pan Smith a pan Smith. I'm here because of this. Oh, hele. Je tady kvůli tomuhle, jo. Lily. Where did you get this? Lily's still alive. Ona je stále naživu? Víte mi, pane. Lily is dead. Přesně, mrtvá. I read the police report. I was at her funeral. We can rewrite history if we want to. Staging a death is child's play. Why would I come out of the shadows just to lie to you? Ale mohl bys jít z toho, což je ve stínu. Lily is alive. Je naživu. With us. But she's in danger. Ona tě potřebuje prostě. My need you to help save her. Potřebujeme pomoc jí zachránit. Save her. Zachránit jí. What have you done to her? Get your hands off me. Nešahy na mě. To bylo jako nedávně na mě ty pracky, jo? Něco k tomu to smyslí. Dík, Kidmanová. I was hoping you'd come willingly, Sebastian. But we don't have time for this bullshit. Nemáme čas na tyhle ty sekraviny. Potřebuji tě. Lily tě potřebuje. A jinak dobrý večer všem. Sebastian? You're awake. Good. Nevím, co je awake. To, co budu vědět, zkusím přeložit, to, co ne. Kde jsme? You're in one of our facilities. So this is the almighty Mobius, huh? Be careful about what you say. You don't know how powerful they are. Ve Kerfu jsem věděl, co je, ty ve kidnap a washed up ex-cop to help them. At least your terrible sense of humor is still intact. Enough of this bullshit. Where's Lily? Patience. All your answers are right here. Pacient, jo. Odpovědi najdem tady. Oh, pozor. The Beacon Mental Hospital. Ale to mi něco říká, ne, tyhle ty nálevy, že jo? To bylo v té jedničce. But we used the knowledge gained to build a new and vastly improved STEM system. What does this have to do with my daughter? Imagine it. Jo, awake znamená probuzení. Aha, jo, probuzení, jasně, díky. Happiness for one is happiness for all. This machine, this miracle, will allow our species to achieve greatness. We needed to start with a mind that was pure and clean enough to support thousands of personalities. The mind of an innocent child. You connected Lily to that machine? Mind je mysl, že? Nebo něco takovýho, nebo smýšlení, nebo něco takovýho. The most stable core candidate we've ever tested. Thanks to her, the new STEM has been a smashing success. Until recently. A little over a week ago, Lily vanished. Just stop sending signals. Nespím. A dneska máme prodlouženou sobotu, chápeš to, že ve tři budou znova dvě, takže pecka. Pro někoho je to samozřejmě na hovno. But then we lost contact with them, and STEM went dark. Think about this, Mr. Castellanos. Mm-hmm. I am providing you an opportunity. Not only to see your daughter again, but to save her life.
Something you thought you failed to do before. You can save her, or let her die. Tak to je důležitý, že ji můžeme zachránit, no. Připojíme se tam a... Ale je to náš výběr. Zdarec, zdravím, zdravím všechny. Ale takže se nakládáme se do láku. Samozřejmě, co bychom neudělali pro své dítě, že jo? Myslím, že to by udělal úplně každý. Good luck. To slychám docela ve vodku, good luck. I know you don't trust us. But they have the same goals as you do. A pochybnosti, že jí nevěříme, pozor. Just remember to call me the moment you find Millie, so that we can begin the extraction process. I'll be out here for you. And someone else will be in there for you. Are you ready? Jsme připraveni. Není to divný. Be careful in there, Sebastian. We're counting on you. Co je to careful vlastně? Já jsem zapomněl, co je to careful. Já to znám, ale vím. Stem entry in 3, 2, 1. Tak co? Co se nevím, kdy se probudíme, nebo kam nás vlastně dostane. A jestli jdeme jako do minulosti, nebo kam vlastně jdeme. Ale záznam by měl být. Aha. Bethesda Software Present. Softboy, pardon. A graficky to vypadá docela pěkně. Cože? Určitě nejsem nový Agraelus. Myslím, že na Agraelus se nemám. Doufám, že ta webka takhle, jak je, tak nebude nějakým způsobem překážet. Is this? Where am I? A levý shift sprintujem. Hlavně žádný lékačky, prosím. Hle. I know it's hard to accept, Myra, but she's gone. Our little girl is gone. No, I'll never accept it. If you won't help me, I'll find out the truth on my own. What the hell is this place? Detective, we've got a call. Běžím. Jo, ale jak celou tma a pak najednou... Jako já se nedokážu tohle třeba představit, že bych to hrál ve virtuální realitě. Nebo globálně, já jsem jako nikdy nehrál nic ve virtuální realitě. Až teďka třeba naposledy minulý týden, když jsem byl... Tak pojdem to. Cože? Ve své kanceláři, ne? Že jo? Hello? Hello? Sebastian, are you there? Jsi tam? Kidman? What? Snap out of it, Sebastian. Co je? You've made it in safely. How are you feeling? Terrible. Like the worst hangover ever. Don't worry. It will pass once your mind has adjusted. You're in an area separate from the main system right now. That's how we're able to maintain communication with you. This construct is called
Misa Davis, ahoj, ahoj. It's a safe zone that was formed from your own memories. My memories, huh? If that's the case, then where are my wife and child? This place looks like my old office at Crimson City PD. It was your subconscious that built it. You should ask yourself that nevím, question. Možná. Spíš to véze to, ale hevinu. We sent some information into your room. Do you see anything unfamiliar? Jsem nějak úplně jako nestih, co se tam říkalo. Každopádně, OK. Něco se všechno změnilo. O, dobrý. Vidíme, že ta kamera je zase taková jako v jedničce, ale že bych o něco, což je. Don't ever remember owning a cat. No, ale co tady máme? Vzít. Pojď. Je to nějaký čip. Slide projector. Where did my memory dig this up? Elementary school? Fotografický. Kamera era. These are found mostly searching. Okay. Jdem si to. Čekaj, jak to teda funguje tady. A jasně prostě. Kidman, you there? Always. You wouldn't have told me about Lily if your damn machine didn't go on the fritz. I would have spent the rest of my life mourning her and you wouldn't have cared. I cared, but I couldn't say anything. They would have killed me. I'm not sure I believe you. Why would I lie about that? To manipulate me. To get me to perform like a good little soldier. You've lied to me before. Our whole friendship was built on a lie. Ale Františku, you'll never know how I feel until you've lost your family. I never had a family to lose. Kolik, cože, kolik GB máš RAM? Kolik gigabajtů RAM a 16. Is that what you're saying? Ty už jsou doma. At least you had people who cared about you. Point taken. Okay. Aha, jo, jako malé sešky. Tohle, to je Brain Juice nebo něco takového? Green Gel. It usually je použitý, že? Nebo něco takového. Že to je z mrtvých enemáků, jasně. Ale jestli je, blablabla, můžeš. Jo. Thanks, kitty. Thanks. Co tady? Safe terminál, OK. Takže tady si to uložíme přes vysílačku, dobře. OK. A kam jdeme? Počkej, a kam jdeme teda? Nebo je to zase nějak přes to zrcadlo? Že jsme cestovali nějak přes zrcadlo. Photos of a bunch of Mobius agents here. Your lost team, I assume. That's them. Let us know if you locate any of them. You're our only line of communication into STEM. They're stuck in Union and searching for Lily too. Union? This STEM environment was designed to look and feel like a small town called Union. Great. So your experts need rescuing too, huh? If anyone can do it, it's you. Thanks for the vote of confidence, but I'm only here to find Lily. Takže budeme mít více informací. Lily, your team, and now me. We're all stuck inside STEM. I still don't understand why you can't just take them all out of their pods and wake them up. It doesn't work that way. Without a core, we're totally locked out of the system. To forcibly remove anyone from STEM at this point would kill them and leave their consciousness trapped inside there. Great. Mobius has got some stellar backup plans. Stating the obvious isn't going to speed things along. You need to find Lily. Otherwise,
why she, you, and everyone else inside is going to die. Nazdar Martias, ahoj. Kolik mě stála? Já nevím. No počkej, bavíme se o... Baker. Bavíme se o gigabajtech ramek anebo grafické karty. Union, huh? Looks like any town USA. It was designed that way to keep the test subjects calm and relaxed. Calm and relaxed. Any town je jako věž nebo town? Že jo, town je jako věž. Beyond our control. It doesn't seem like you've got much control this time either. Look, I don't know what you're going to encounter in there. If you need information, I'd suggest you try talking to some of the locals. You know, canvass the area, just like you taught me back at KCPD. You were never a real detective, Kidman. And you're not a detective anymore. So let's try to do some detecting anyway, okay? Úplně jako... Tak musím jako všichni tady jako... Hoffman. Psychology and surveillance. This one could be cagey. Mhm. Ah, prostě okej. Tak, jdu se svou kočkou. Počkej, ne. Ježiši majku. Počkej, tady už. Nic. Jak se dostanu ven? Town je město. Aha, já myslím, že to je věž. Jo, já jsem si říkal, že to prostě musí být do zrcadla. Why couldn't my memory just make regular doors? Oh, yeah, yeah, just need that. Here we go again. Jdeme do toho znovu, jasně. Into the looking glass. Koukni se do skla. What's wrong? My doll's head is broke. It's okay. Není rozbitá přesně. Je v pořádku. She can fix anything. Mama to opraví. Sebastian? What's wrong? Are you all right? I've got a wonderful family. An amazingly smart and beautiful wife. Why would Jasně. Máme tu nejkrásnější a nejchytřejší manželku. To mám taky. You've been working too hard. It's making you delirious. Are you sure you're not coming down with something? To je nepříjemný, to bílý světlo jako svině. Čus, Martias. Tak co? Is this the right place? Jasně, že to bude pravý místo. Pojď. A vykopneme to. Ne. What the... Přesně, what the hell? Kde to jsme? Asi musíme tamhle, že? Ale já se podívám radši tady. Jo, počkej, my jsme... Jo, jo, tohle znám. Budeme moc běhat, budeme unavený, pak bude chodit zase jak podělaný. Já budu zase nasraný, že mě někdo dohoní. Jo, já vím přesně, o co se jedná. Není tady asi. Jinže. A ty tam budou stru... Ne, nebudou? Já jsem si myslel, že tam budou stru dva.
William Baker. Tak pojďte, pane Williame. Tohle miluju. Já mám baterku. Dobře. A tak je dobrý, že myslím, že jí nedojdou nikdy baterky, nevím, co takovýho, že? Haló? Cože? Hovno. One of the search team. Baker. Je někdo mu vystřelil. Někdo tady byl prostě a vystřelil mu kebuli. Prostě nazdar. Sadistic. Whoever did this to bylo teda sadistický jako. Foto Williama Bakera. Baker našel, cože leader byl frozen, zmražen v čase, cože kdy ho našel, musíš mít. Possible je možný, že? Ukáž? Someone tried to block the way out. Cože? Or in. Okay, tak to. Můžeme to nějak odsunout? Ještě někdo zablokoval. OK. Tam se protáhneme, pojď. Ale dobrou noc, Mr. Maro. Ramka, kolik mě to stálo? Kolem třech, něco přes 3000. Hello? Shit. Who was that? Vy mě taky zajímalo, kdo to byl. Jdem nahoru, nebo jdem tady doleva? Tady asi nejdem. Tamhle taky nejdem, takže jdem nahoru. OK. Pojď. Ale mi to jasně se. Ty to spadne, že jo? Co? Počkej. File. Co jsme to našli? Kongratulace. Trat. Sika. Děkuji za, že jsme si o naší, promluvili o naším, aktuálně jasně. A please report, nevím, co je nearest, ale to je něco odstupňovaného, nearest, jakože nejvíc, nebo near, nebo nejbližší, nebo něco takového, ne, nearest. Vypadá. Jasně. Že tam někdo stál, ale byl tam někdo. 100% nevím, co bylo. Já jsem tam něco viděl.
hodně klidně. Ale saving. Cože? Vážně? Ještě jsi udělal fotečku? Aha, na Instagram? Shit. Počkej, space, počkej. Takže mi se po... jasně. Držením to... Asi to chápu dobře, asi to chápu dobře, jo. To si musím na to. Počkej, když jsem takhle zatím. Jo. Jo, dobrý. Já jenom bych si vyzkoušel právě, jak můžu chodit dokola. Takže OK, tak tady prostě jakože fotografie zachycená. Jo, pozor. To je totiž do Insta Stories, jasný, už to chápu. Zajímavý obrazy. I gotta find a way out of here. Pojď. Počkej. Teď jsme byli, ne? Čímže bylo ten, to světlo, už jsem to zapomněl. Vylečku. A skočím tam nebo tam neskočím? Ne, já tam vůbec nemůžu, aha, dobře. Takže to musím znovu nahoru? Doprčit. Jo, senátor už spí. Ty vole, prdel, to nemám rád. Když se něco zjeví. Mě tam vždycky hrkne, ty vole. Co zhasnem, co kdyby náhodou. Ty na mě nečum. Další prostor vám představil. Do prdela. Christ. Ty kros. To je umění. Asi jenom výtahem, ne? Dobrý den. Ahoj, čau. U nás je ještě 20.06. Ale nechce se mi nějak spát. A hlavně už jsem dlouho sliboval prostě ten Evil Within. A já si ho rád prostě zahraju. Ale takovýhle hry se prostě podle mýho musí hrát v noci, to nemá jako ty vole. To jinak nemá takovou tu atmosféru, chápeš? Jako. Cože? Tohle foťák. Nejme to jasný. Nemůže to nějak... OK. Jo, tomu říkám prostě jako... A jsme v Insta Stories. Shit.
Třeba teď mám úplně husinu na prdeli, lidi. Fakt, no mé. Kdyby nebyla taková tma, vám ukážu Black Hole. Ty krás. Tak jdeme. Já, ale počkej. Tyhle, teď se zase otočit. To jasně, ty to úplně přesně... Co to je? Co to je? Cože? Je tam bylo Ečko na přeskočení, já myslím, že máš kolem mezet. Oh. Ty vole, taky jste si jí lekli jako já. No do prdele. OK, takže ji vezmem. Dobrý, já můžu si znovu neleknout. Přesně. Jasně, teď zase otačka, teď bude frérka, teď se zase lekne, nazdar. Dobrý. Pak teda pojď a Ečko. Tak dám si tady rychle kolečko. Utíkej, abych se potřeboval jako nějak... To ti pomůže, kámo. Hele, tady, počkej. Ne? To mi má pomoct, ne? Hej, vyfot mě. Potřebuji něco na Instagram, do prdele. Climb, les. Ale jak tam akorát vylezu, ona se tam vecí. Dělej. Jo. God damn it. What the hell is that thing? A bobané, vtipný bobané. Ženský jsou magorky, jo. Cože? No, pojď. Pojď, Frederiku, kde seš? Bobane, že tam nebude. Climb down, slez dolů. Neslyším, já taky ne. Neslyším to. Pardon, nej. Jojo, dobrý den. Kidding me? To znám, kidding me. Pojď. Tam nemáš štěrbinu, učitý kámo. Ty vole, frajer, Instagramový frajer. Co si děláš, prdel? Ne. Usadní to. Dobře. Dělej. Ty vole, les. Dobře, a máme kudlu, hele, máme knife. Yes! Olej, přesně. Čas na kafe. A automatické doplňování zdraví, tak to je dobrý. Do pecka. Dobrý.
Ale chceš trochu uzdravit, kámo. Takže máme ten nůž, jakoby. Dobře. And now where am I? Open. Co to máme? Journal. Jo. No. To se třeba hrozně líbí, jak... Aha. Jo, to jsou prostě foto toho videa, jasný. Jo, OK. Tutorials, jasný. A tohle máme, to je pěkný. Je to důležitý, že jo? Co to je? Hele, medicína? Jo, počkej, takhle je to. Jo, a tam jsou ty... A... Use jako použít, jasný. Dobrý, takže a počkej, teď tady někde máme ale tu zbraň, ne? Jo, že si to dám na jedničku, jo, dobře. Že teďka vlastně si dám takhle na jedničku, jo, OK. A kde mám tu... Počkej, kde mám tu zbraň? Ale tady, jo. Cože? Takže jako, jo, máme zbraň, máme to vůbec, dobrý, tak, to jsem potřeboval. Co teď? Tudy? Jít ven není úplně jako to, co bych chtěl, ale tak jako budíš. Hovno? Bouchačka? To se taky hodí. No, možná je to to pravý místo, no. To každopádně. Lily, I hope you're here. Přesně. Máme naději. What did I get myself into? Kidman? Sebastian, where have you been? We lost you. I don't know. But it sure as hell wasn't a quaint little town. There's something bad happening in here, Kidman. Baker is dead. There's a killer running around in here, doing things that are... It's like Beacon all over again. What the fuck did you just send me into? I don't know. We're in the dark out here. Baker was the team leader. If he's dead, that doesn't bode well for the rest of them. Keep searching around. The more info you gather, the more I'll be able to help you. Yeah. Sure. Dobře. Takže... Dám si tak jakože na dvojku, jo. Takže jak to děláme to, máme zbraň, yes. A takhle knife, dobrý. Takže takhle zbraň. Dobře. Tak víme o cukou. Tak nevím, jestli nemá něco v poště. A jdeme. 6 nábojů, to moc není. Já vím, že třeba v jedničce byl hrozný nedostatek těch nábojů, takže asi za každý náboj budeme jako vděční. Oh. Poor son of a bitch. Poor son of the bitch. To je dobrý. Já mám furt tendenci, kdyby mě tady něco normálně to za mnou lochtalo, nebo já nevím. Don't worry, Sebastian. Don't worry. Down. Yeah. Too quiet. Hello? Hey! She had to have heard me. Better check it out. No. Hello?
Oh? I said eat. Don't cry, ty vole. No úplně nevím, jak ještě roztíská držku a pak ji řekne don't cry. Ta flaška. Cože? Ne, ne. Kidman. That was fast. Did you learn anything new? Yeah, I did. I learned that it really is like Beacon in here. The people in here are turning into creatures. Damn it. What the hell happened? Ale se lidi... I don't know. Já vám tady nemusím ukázat, bohužel. Omlouvám se. But it means that Lily is in more danger than just being lost. Save it, Kidman. Novýho Wolfensteina asi ne. Teď jsem utratil další nějaký prachy za asasína, takže ne. A stahovat to nikde nebudu, prostě. Tak co, nechutná loti? Fuj. Teď nedivím, ty vole. Chápu, že to musí smrdět. Ahoj, Jirko. Posvítíme si. Jdu se podívat, co schováváš nahoře, frajerku. No. Tak co, jste tady všichni pošahaný? Co to je? Gun powder, co to je? Explosive mixer, aha. Of potomys nitrate. Já se něco zkraftiním, aha. Jak nic? Dobře. Tak já zase jdu. Dík a zase někdy příště. Hami mjomi, no. To vypadalo jako trošku hami mjomi. Asi tohleto nepotřebujem. Dobře. A kde jdeme? To rozbíjet, takže bedny můžu rozbíjet. Já už si to nepamatuju. OK, to je nějaký ten. Součástky. A jo, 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 jo. A tyhle si nerozbiju, dobře. Takže jenom taky ty klasický.
Řekneme. Dobijeme si do fůlu. Hovno. Parkour. Jak to slyším? Ne, já jenom... Kaň. Dobrou, Denisi, dobrou. Ahoj, Arseny. Ale... Co to tam je? Ale úplně nevím... Jestli... Tam chci udělat velkou parádu, jako. Kolik nábojů nemáme, aby jsme byli Rambo. Musíme se jim nějak jako minout. Cože? Oj, oj! O'Neill, move! Members. Some of them are still alive then. Damn. But those things are everywhere. Need to get in there and squeeze that guy for info. Jo, jasný, chápu. Takže teď jenom prostě být lehce toho, takže tamhle Fredek žere, tamhle na něj tluče a tadyhle... Dobře. Co to je? Jo. Ten nám buší, tenhle tady žere. Pojď, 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 mám tě, mám tě, mám tě, mám tě. To zmáknem, to zmáknem. Tam se Fred na něj dobývá. Hlavně nevzbudit pozornost. Čau, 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 čau. Kuku, pojď. Dobře, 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 dobře. Shit. A to je jasný, že to zamknul, že jo? A oni si mě všimnou, ale že když budu dělat bordel. Jo, zavři, zavři, vole. No přesně. Co jsi jako čekal? Výborně. Pohoda. Dobrý ránko, Tome. Hopefully that'll hold. Bolí rameno. Tak. A kde je O'Neill? O'Neille. O'Neille. Closer. Okay, calm down. Don't shoot. Nestřílej. I'm not gonna hurt you. See? You can lower your gun. I'm on your side. You're not Mobius.
You might not be one of those things, but that doesn't mean you're on my side. You're right. I don't work for Mobius, but I was sent here by them. Have you seen what those things out there? What they can do? Yeah, I have. Lucky for you, your partner was willing to sacrifice himself so you could escape. He wasn't my partner. He was just a member of Union Security Detail. Protecting me was his job. My job is to solve a hardware issue. Dying inside here is above my pay grade. Ale Sebastiane, já přesně vím, o co ti jde. Já vím. Stop! Or I'll shoot! Down! Nebudeš cílet. A soldier would have taken the safety off. Aha. I told you, we're on the same side. Let's try this again. Jsme na stejné straně. I'm Sebastian Castellanos. Zkus to znova. Pojď. I'm O'Neill. Dobrý večer, dobré ráno. Každý to můžeme vzít po svém, to je pravda. Máme půl třetí. So you're not Mobius, but they sent you in here? Oh. Why? I'm looking for my... I'm trying to restore the core. Just like you are. Yeah? Good luck with that. I'm done. I'm just gonna hold out here until extraction. They can't extract you. Not until Lily is found. Who's Lily? Look, everyone is stuck in here until the core is located. Can you help me out? If you're asking me to go out there with you, you can forget about it. This is a safe house, so I'm staying safe. Got me? But I may have a lead on the core. I detected some signals nearby that resonated the core's frequency. We were trying to track them when we got attacked. Here, listen to this. It sounds like a little girl, right? Quiet. To Lily? Was that her? The core? I think so. But I've been picking up all sorts of weird signals on my communicator since we got here. No way to know for sure until you track it to its source. How do I do that? Your communicator can pick it up too. Once you're out there, check it. You'll see. You'll probably pick up other signals while you're out there. It wouldn't hurt to follow them to find out what- No way. The core first. It's the only way we're getting out of here. Suit yourself. Let's pair up our communicators. That way I can tell you if I find anything. Yeah, okay. Can't hurt, I guess. Aha. Zeptáme se ho, počkej, na mise, o jeho týmu, a nevím, co je supplies, a something, něco, stronger, a nevím, co je stronger, ale zeptáme se na jeho tým. There was a security force already in here to help us, but yeah, there are 5 search team members. Wait, did you just say were? I found Baker. He's dead. Huh. Mm-hmm. Doesn't surprise me. He locked onto a powerful signal and went to investigate. I told him we should just request extraction and report our findings, leave the dangerous work to somebody else. But he wouldn't hear of it, being team leader and all. Always had to be the brave one. You ask me, there's a thin line between brave and foolish. Yeah. There's a thin line between prudent and cowardly, too. Tomato, tomato. I'm not saying I'm glad he's dead. Tomato, no, it's maybe what kind of asshole do you think I am? I hope the others are okay. I'll let you know if I find anybody else. You'd really do that? Thanks. I'd appreciate that. Počkejte, zkusíme něco strong. It takes a lot of ammo to get them off my back. Do you have anything stronger in here? Not in here, but you could probably find some out there. This place was designed to be peaceful, but Mobius and firepower go hand in hand. Do you know where I can find some of this firepower? It's pretty chaotic out there. You're not going to find a pile of heavy-duty weapons altogether. But I did see something useful next to an abandoned APC just outside. I'll mark its location for you. But be careful. There are a lot of those things hanging around it. Yeah. So you've been stuck in here a week already? Has it been that long? Damn. Time's a little fluid in here. This was supposed to be a simple in-and-out job. Like, home in time for dinner simple. But this is different than anything I've ever seen before. What do you mean?
wonky stuff usually happens when a core goes AWOL, but what's happening is more than that. This place is falling apart at the seams. We use the stable field emitter, but it's not working like it's supposed to. What's the stable field emitter? If Mobius sent you in here, shouldn't you know this stuff already? It's more dangerous out there than I expected. Any idea where I can get some weapons and supplies? I tried to tell you about this one signal, but you didn't want to hear it. Well, I'm all ears now. I picked something up from two Mobius security team members who were talking about weapons caches. Maybe you can follow it and get some gear. Maybe they're out there, can help you out. I'll think about it. Come on, man. Už je to jako na lepší úrovni, ale stejně jak takhle malou, tak to můj mozek úplně jako nestíhá překládat a překládám to tak jako kouskovaně. Zhruba o co by tam mohlo jít. Follow it or don't follow it. I don't care. So you've been stuck in here a week already? Has it been that long? Damn. So time's a little fluid in here. This was supposed to be a simple in-and-out job. Like, home in time for dinner simple. But this is different than anything I've ever seen before. Jo, přesně, debata jako... Wonky stuff usually... What's happened? We use the stable field emitter, but it's not... What's the stable field emitter? Mobius. To je to hovno? Nechci. Tak. A, náboje. A tady máme pracovní desku. A tady můžeme craftit. OK. Tak jdeme se na to podívat, co tady jakoby můžeme si vyzkoumat. Buď to můžeme upgradeovat, anebo crafting. Tak. Asi zatím úplně jako crafting nic. Jo, tady potřebujeme tři nějaký tyhle sty, anebo... Hobby, já se takhle můžu dělat jako náboje? Čekaj, dvakrát. Jo, už to chápu. Nevím, tak počkej, tak to zatím nepotřebujeme. A jenom se podívat, jak můžeme vybavit. Rychlejší čas. Přebíjení. Víc do zásobníku. A far rate. To by bylo jako dobrý. To bych docela bral za 20 a mám jenom 10. Takže jako bohužel, nebo že takhle ne za 20, takže nám chybí 20. Dobrý, OK. Jasný, dobrý, tak to zatím nechám. A pak se najdeme toho víc a uděláme toho. Dobré ráno. Jsem rád, že jsem to mohl vidět. No já ti úplně jako nevím, no, jestli mi to úplně něco dalo, takovýhle debaty mě nebaví. Teď je to mohlo třeba moct někde jít a víš něco ti to jako říkat, ale... Who is that? Pojď. Cože? To je něco jako ta sestra z té jedničky, že jo? Myslím, že si mi kočka tady nebola. A občas mi ukáže, co to. Aha. Můžeš se na to sednout? Jo, si. What the hell? Hey, let me out of here. Je to ona. Detective Castellanos. No jasně. What a pleasant surprise. Welcome back. Zpátky. How are you here? I could ask you the same question. Regardless, it's nice I to could see a familiar face. Mohl bych, nebo můžu, že jo, něco takovýho. You look tired, detective. I can help you get back in shape. Něco zpátky, nevím, co shape. Just like before. Jako předtím? Upgrade?
my si tady můžeme, máme tady ty brain juice, jasně, a buď to můžeme být atletik, kombat, anebo zdraví, anebo zabíjení, recovery, do prdele, to je nepříjemný. Každopádně si myslím, že bottle break, na to stejně nemáme, takže je to úplně jedno. OK. Kombat. To máme za 1000. Rychlejší zdravení anebo pohyblivost. Jelikož si myslím, že to je stejně taková asi to, takže si dáme, nedáme, protože to stojí 1500. Dobře. 1500. Takže mi vlastně nic jiného nezbyde, ale já tam asi jako nechci si úplně. Takže fakt jako si dám takhle za 1000, jo. Zbyly nám 400, jo. Za 400 si to hodně pořídím. Dobrý, OK. I don't understand. This place. You, it's just like Beacon. But this isn't Beacon. It's Beacon. Is it? It all seems familiar to me. These walls, that chair, you. For me, it's as if nothing has changed at all. How am I ever going to get these nails right if you keep interrupting my manicure? I know my office is relaxing, but it's no place to loiter. Okay. Cítím se jako zdát se, nebo něco takovýho, jakože zdá se mi, nebo víš co. Ale uložíme to, dáme saving. A tady mňouká kočka, aha, tam ta kočka mňouká, já si myslím celou dobu, že tady na mě mňouká naše kočka. Příjemné. Jak dlouho jedeme? Něco přes hodinku. Tak co lidičky, jak dlouho ještě pojedeme? Pojedeme do 3. A ukončíme to. Totiž ve 3 budou zase 2. Takže bychom vlastně mohli dát ještě hodinu a něco, když bych si říkal do 3. Ne, dáme, myslím, že tahle ta hodinka bude bohatě stačit. Co najít signál, aha. Looks pretty far away. But it's the only lead I've got. God, I hope it's Lily. Dobře, kde? Možná to bylo, ale možná ne, uvidíme. Co je zase? Ale hledám se. Stojí. What in the hell? If it keeps breaking apart like this, there won't be any union to search. Cože, co to je, ty vole? Přijdem si podívat do kostela. A tam je, co je. Those things are piling corpses up here. But why? Oh, yes. To se hodí. Oh,
to bylo jenom jednou, jo. Yes. Ale vezmeme si čusík. Bottle, jasně. Co to bylo? Aha. No tak to vydrželo dlouho, ta sekera teda. Ty vole, kámo. A teď se, se podívat. Co to je ten frér? Naboje! On se probudí určitě. Ne? Dobře. Ty verzací dveře mě dojímají, tyjo. Ale tady jsou nějaký ty. Výborný. Nějaká baterka. A fuse. Jasně. Ale nějaká tajná místnost. Ne, do lidí? Dobře, tak ještě jednou. Ty vole. Cože? Co to je? This computer's still working. Oh. Je to sám. Co se načítá? Saving. Cože? Hobby. Tu kde to jsem? Zbraní na rozdávání, tak jdeme se podívat, co tady je. Jdeme to tady nějak prozkoumat. Ale nějaká... Herb je bylinka, že jo? No, no, dobře, no. Že? Já tady nejsem. Bude nechutný tohle, tyhle. Heku? Bude čumí, ne? To co? Počkej, já tam mám ty... Kolik jich máme?
když tam půjdu, tak mě uvidí? Tak schválně. Do prdela. Cože ona mě fakt vukudlala, jo? Hovno! Jde to sem tady. Já ji zabiju. Já ji prostě zabiju, takže dostane první čout. Ty vole, to není možný, když ji dostává, ne? No ty krávo. Zabiju. Zabiju ji. Prostě dostane hetku. Musí jít zabít. Dobře, tak já ji obejdu. Ale dělám to jen kvůli tobě a tam jsou náboje. Já chci. Čumíne. Musím jí zabít. Cípni, vole. Musím jí zabít. Pozví na večer, to bych mohl, no. Já tam nějaká díra. Co to je tohle? OK. To je. Tvo, co to je za kamuše tam? Zabijem ho. O, ty vole, ten se v tom hrabe, ty vole. Čau. Dobrý? Ho, dobrý? Máš u sebe nějaký náboje? No, tady byl nějaký ten hlásek.
takže nevím, nechápu. Jo, počkej. Aha. Hovno. Co je tamhle? Jo, aha, já to musím nějak rozbít, nějakou fúzní zbraní, nebo co to je. To se vyrobím, ne? To fúzní zbraní, nebo nevyrobím? Dobře, saving. Hola, pojď, tady bude něco zajímavého. Co tam bude? To bude ta fúzní zbraň, nebo něco takového. Hovno, brokovnice, ale... Dobrý den. Nice. Přesně. I'll take it. To si vezmem. A tady máme co? Těch je hafo a tohle. Dobře. No tak to je dobrý. A rozbijem tohle nebo nerozbijem? Krabici nerozbijem. Tam jsem něco zapomněl. Náboje do brokárny, jasně. Jasně, že to musíme mít. Myslíš, že to je tou pojistkou? Počkej, no to je pravda, abych mohl zkusit tu pojistku. Ale to si myslím, že ta pojistka... To asi nepůjde, ne, tou pojistkou. Podle mě ho budu muset asi někde vyrobit. Cože? Cítni kebule. Nemám rád, jak začne takováhle nějaká music. Když mohl jsem vyzkoušet tu brokárnu, co? Ta by šla na jedničku. Okay, můžem tady něco? Asi ne, dobře. Zkusíme budíš světlo. No a kde ten elipší vezmu jako? Elektrický šíp. To musím vyrobit podle mýho a to vyrobím v tom... Tady někde. Tady někde byl ten. Cože? Půjdou za mnou? Dobře. Ale zase tam se mi něco otevřelo. Tudíž, počkej ne, tady někde byl ten... Někde tady byl ten stůl, že jo? Nebyl tady někde? Já měl celou dobu za to, že tady je někde ten stůl. Ale počkej, tady je někde ta brokárna. Kolik do ní máme? 3 náboje. Budeme zabít dolů a tam se otevřou nějaký dveře. A do těch dveří bych mohl dostat nějaký ten elektrický hajzel nebo něco. A nebo jsme se jich takhle zbavili. Mám ještě... Botl? Mám botl. Myslíš, že tam do těch dveří, kde vyšli, můžu? Jako jestli tady nejsem úplně jako zbytečně mi přijde. Ale tak ne, sedem. Sedem na to.
Žádný luk nemám. Jdeme zpátky k tomu PCčku a uvidíme, co se stane. Ukaž. Uvidíme, co se stane. Zase někde venku. Ty vole. Počkej, kde to takhle jsem jednou? Pojď. Je to jsme v tom baráku vlastně. Cože? Se podívat sem. Do prdele, tak se tam nepodívám, chápu. Ona má sekerku, ta frérka. A rozbíj tu sekerku, já jsem taky tvoje jednou ranou rozbil. Tohle jim to drží a já, ne to, to je v prdeli. Jo, vlastně už jsou zase dvě, no. To je v prdeli, ty. Tak co, zkusíme jí? Hlavně, ať se nejde. Čum na mě. Vůbec na mě nečum. Kde jsou nějaký ty? To nemůžu zjít, aha. Takže bych to tady otrhal trochu. Můžu tohle nebo ne? Jo, přelezu, to je super. Super, dám tak jdem tudy. To očíčko nahoře, že asi mě tam hledá, že? Nebo něco takový. Bych to tak viděl teda. Tudy. Pojď, hele, ale to se hodí. Trhej. Ne. Ale počkej, jsem tady neviditelný, ne? Ale jo. Škoda, že se zrovna frajerka otočila, ty vole. Co by, jestli tam nemá frajer něco u sebe. Máš něco u sebe, kámo? Dobře. Ale tohle můžeme rozbořit. OK. Jdem dovnitř do toho kostela. Můžeme dovnitř nebo nemůžeme?
Otče náš, jen si na nebesích. I know I've sinned, but not this. Please, I won't sin again. Vypadá, že normální, frér. Tak uvidíme. I'm sorry. Please forgive me for what I've done. Hello? Please forgive me. Are you okay? No, uvidíme, jestli je okay. Vypadá, že normálně, hele. A ty najednou... Ty se ještě jednou. You are okay? Jo, to víš, že Marti, já se spím. Stane. Nebo něco se stane, jeden z těch bu... Cože? Celkem cejku. Díky za nějaký brain juice. A hele herbs. Si dáme. Počkej, take. Looks like the Padre had some fight in them. Koukni jak co. Hele. Okay. Okay. Dáme si zpátky tohle a... se taky nabijem. A pěkně to musíme prohledat, protože... tady je to ono úzy. Že... jdem. Kam teď? Chtěl by nějaký safe? Až najdem safe. Tak to, to ukončíme. Dobře, tak to se rozsvítíme. Nějaká brožura? Co to je? Welcome, jo. Chápu. Marťas asi ne, až bude prostě safe, tak to dneska ukončíme, až narazím na safe. Teda dneska, no je vlastně jako dneska, dneska budeme pokračovat, ale zase jako v něčem jiném, co to tady je. Ale půjdu spát. Jsem dneska, jsem toho odstreamoval neskutečně moc, hafu věcí. Letadýlka mě dneska asi nejvíc nadchly, no. A nečekal jsem takovou zábavu. Climb. Do tří to bylo. Ale ne, už jedeme kolik, jedeme hodinu a půl. Aha.
Ty vole, ty hustý, jo? Pojď ke mně, vole. Pojď. Řekněte mu, ať jde ke mně, no. Já potřebuju ho kuchnout ze zadu pěkně. A já ještě dobře, pojď. Prčo. Hovno, sniper. The rest of them looks okay. Do prdele. Do prdele. Majku, seš idiot. Idiot. Ah, že jsi mě musel všimnout. Cože? Jsem tady. Když dám tohle. Load game je 208 a to je ten, a počkej, až uvidím save, prostě neřekl jsem, že až uvidím save, to by bylo nefér. Až uvidím save, tak to ale ten nahoře, ten hořiče chci. Otočíš ještě jednou? Počkáme se tady na něj. Příjemnej. Pak víš, jak tu brokovnici, no. No, chápu tě, no, jsi trochu rozčílený, no. Práce. Tak, teď si to tady pěkně vylutujem. Máme něco? A do snajperky. No ta snajperka to bude za hodněný. Yes. Barrel's toast. But the rest of it looks okay. Už taky nějaký snajperky, pojď. Need to find some parts to... Je pozor. Fix it. Tap a view. Tohle je safe house. A tady nějaký signál. Takže počkej, jdeme do toho safe house point, mirror, coffee maker a workbench. OK. A náboj. Takže jdem do toho. Ale... Kašu na tebe. Tak jdem to safenout. A pro dnešek, nebo pro... Pro tuhle chvíli to bude asi jako padla. Ale prdlač. Takže tady prostě naproti.
Tady rozbijeme nějaký krabice. A v příštím díle snad i. Tak lidičky, já se s váma pomalu rozloučím. Byla to pecička tady. Hala, hala, hala. Jo, jo, pěkný safe house. O'Neill safe house. Počkejte tady. Tady máme nějaký ten. Tady je ten O'Neill. A ten safe je kde? Tady. Tak, safing. Já všem tady děkuji, kdo se tady zúčastnil. Myslím, že good. Líbí se mi to, určitě v tom budeme pokračovat. Chci udělat z toho nějakou pravidelnou sérii, ale jenom na streamu. Nebudu z toho dělat nějaký jakože let's play někde jako úplně zvlášť. Budu to streamovat jenom na streamu a jenom večer. Protože má takovou jako atmosféru a víc mě to jako baví. Tak, rozloučíme se tady s detektivem, rozloučím se s váma. No a zas někdy, a asi úvodka teďka bude a tak. Takže děkuju moc za sledování a pic.